šachtická paní!
papa. Tak může klidně spát, vždyť práce je tu stále dost. 56 žen, předem orkel stát. Ty šávla chtěl dělat, ty suhrad byla krávu, tak jen se přišlej, nemá cenu zabírat. Pár hodin musí mě pak odevzám tě krávu, zeměňkli si korbovi, na mě neskoušej zrát. Němým jsou svědkem, pekelných vstupů, žíku černé mágie. Očistí plameny, tou duši musí zachránit. Tenhle ten proces nejde do historie. Pacholci už stavěj hranici. Nadešel osudný den. Smůlu máš, když prosíš o milost. Na káře smrti teď vyvezou ruce ven. Kdo za to tady dneska může? Technický personál Jindra Varhan, zvuk a světla, vedle něj Čáko. Ještě se vám neřekl, že dnešní večer si budete moct koupit na kazetě. Můžete si to doma pak pouštět před spaním. Zvuk, to znamená zvuk v režii, ten, který dneska nahrává Jirka Hájek. Klávesy, většina textu, vedoucí rasu, Petr Matoušek. Když říkám většina textu, tak většina aranží a většina skladeb, který jste tady dneska slyšeli, většinu skladeb, kterou jste dneska tady slyšeli, napsal gitarista Ivan Dvořák. Bicí Láďa Rousek. Basová kytara, bas Muroge, Luboš Moravec. Konečně. Zpět. Ben Barkl. Právo, jsem inkvizitor.